se dozvídala, jako víte, paní Žáková, ona i medicína má své hranice. Ten první verdikt byl hrozně tvrdý a bylo to tak, že nám říkali, nekoukejte se na tu diagnózu na internet. Já jsem to nedokázala nechat být, já jsem se strašně bála toho, že přijde potom okamžik, kdy za pár let zjistím, že se dalo něco dělat. Nám byla potvrzena diagnóza, bylo nám sděleno, že nejspíš naše dcera do 2 let zemře. Vojta se závažným onemocněním střev, které nikdo na světě neznal, a Boženka se spinální svalovou atrofií, která potřebuje léky, co v Česku nebyly k dispozici. 2 rodiny, jejichž osudy závisí na nasazení a odhodlání rodičů, kterým zdravotní a sociální systém neumí pomoci. Byl Vojta malý, když byl vlastně 6-týdenní miminko, tak začal mít problém s trávením. Ten problém se nelepšil, naopak se přidávaly další a další problémy. Začalo být vidět, že ten problém není jenom jako trávicího rázu, že je to i metabolického rázu. Pak už bylo vidět, že je tam problém i s vývojem a bylo prostě evidentní, že ten problém je celkový a nejenom co se týče střeva. Boženka začala ztrácet schopnost mluvit, schopnost polikat, schopnost samostatně dýchat. Ale oba dva jsme si řekli, že nemá cenu stahovat kalhoty, dokud je brod daleko, a řekli jsme si, že prostě pro tom budeme dělat co možná nejvíc a začali jsme hledat možnosti. Tam byl největší problém, že vlastně jako nikdo nechtěl uvěřit tomu, co vidí. To nebylo v tabulce, tak prostě co neznáme, to neexistuje. Systém mi nebyl schopný pomoct, tak jsem ho různě obcházela. Tyto 2 rodiny mají štěstí, nebo jejich děti mají štěstí, že jejich rodiče se do situace obuli a rozhodli se, že za své děti budou opravdu bojovat a mají ty schopnosti a vlohy a možnosti, že to dokázali. Naši lékaři těžce nesou to, když jako něco neznají. Kdo si nevěděl rady, tak já jsem se snažila opravdu jako sama přijít na všechno možné. Třeba stolice se nevyšetřuje na tuky, ale u psů to jde. Tak jsem vozila stolici Vojtovu za podprsenku, abych udržela teplotu, jsem vozila do Plzně na veterinu. Když mě odmítli metabolické testování, protože stojí moc peněz, jsem si přes Google jsem si našla laureáta na Nobelovu cenu, tamhle ve Švédsku, napsala jsem mu. Tak to dopadlo tak, že jsem posílala FedExem krve do Švédska a to vyšetření tam udělali. Prostě jsem obešla ten systém u nás. Země volá Božu! Božo, ohlaste! Božu, Bože moji! To jsme se dozvěděli vlastně tu její diagnózu někdy na podzim nebo ke konci léta. A hned další léto už jsme byli na největší konferenci konaný k tomuhle onemocnění v Americe. Hledali jsme informace a tam jsme se taky dozvěděli, že do 3 let by měl být ten lék. A ten nakonec opravdu do těch 3 let byl. Ten lék samotný byl zadarmo, ale na to, abych byly hrazeny služby spojené s aplikací a hospitalizací. Tam jsme neuspěli a do tohoto roku jsme se soudili s pojišťovnou a máme teda už vítězství a čekáme na to, až dostaneme propleceny náklady. Trvalo, já nevím jak dlouho, než se mi podařilo oslovit pana primáře Ješinu z Ústavu metabolických vad a poruch. Pochopil, že ano, máme něco, v čem je problém, zkusíme nějak zmanagovat tu péči, ale nemá to jméno a možná, že to jméno mít nikdy nebude. Nevíme, co musíme udělat pro to, aby se to zajistilo, jako aby on prostě fungoval a zbytek nemusíme řešit. A od té doby vlastně už to šlo. Nasadila se přísná dieta a tím vlastně víceméně jako se problém řeší. Já si troufám říct, že v dnešní době to opravdu není o penězích, že peněz je v naší společnosti opravdu dostatek, ale že je to hlavně o koordinaci péče, o koordinaci podpory těch rodin, kde se prostě člověk se zdravotním postižením nebo chronickým onemocněním nachází. Pokud bych já nebyla zdravotník a pokud bych tohle to neudělala, pokud bych to vzdala,
Tak kdybych to vzdala, tak ten Vojta by v 10 letech prostě jako tady nebyl. Takže já si myslím, že ten individuální přístup a hlavně braní v potaz toho rodiče jako vlastně partnera v tom léčení, že je poměrně zásadní. Je pravda, že ten systém tady měl napsaný nějaký pravidla. My jsme je využili proto, aby jsme získali to, co bylo potřeba. Ale stálo to hrozně úsilí a vím, že to není přístupný pro kohokoliv, protože je to náročné to získat. Třeba nárokujete léčbu, kterou podle zákona byste měli dostat a vaše dítě ztrácí schopnosti žít. Nemáte ten čas na to, abyste dělali ty soudní pře. Vemte si, když je samoživitelka a ještě k tomu má vlastně ležáka. Tak to už si, já si to vůbec nedokážu představit. Máme spoustu dalších rodičů, kteří nejsou schopni z jakýkoliv důvodu takto za své děti bojovat, ať chodí do práce, nebo se s tou situací úplně přesně nevypořádali, nebo nejsou takovými bojovníci. A bohužel systém jim úplně nepomáhá. Nedokáže zcela zaplnit ty chybějící díry v poskytování jak sociálních, tak zdravotních služeb. Jeden z dalších mých snů je to, aby tady byl někdo, kdo to vezme za mě a bude schopný to dělat. A potom bych chtěl zabezpečit pro Boženu to, aby byla co nejvíc nezávislá, aby nemusela spoléhat na nás. To znamená, aby ten sociální systém fungoval a aby do budoucna měl tu jistotu, že o ní budu postaráno, o ní bude postaráno, když já tady nebudu. To bych si přál úplně ze všeho nejvíc. Příběh Vojty i Boženky má prozatím dobrý konec. V Česku ale žije téměř 1,5 milionu lidí se zdravotním postižením či chronickým onemocněním, kteří takové štěstí mít nemusí. Sdílejte prosím tento příběh a podpořte kampaň pro podporu šitou na míru. Za finanční podporu natáčení tohoto dílu děkujeme všem dárcům. Hlavním partnerem dílu je Petr Konýř. Děkujeme.